Bhagavantara Srimad-bhagavatam ki jai, Gaura Bhakta-vrinda ki jai, Shri Sri Nitai Navadvipchandra ki jai. All glories to the Son of the Lord. All glories to the Son of the Lord. All glories to Sri Guru. Glories to Sri Guru. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 We're continuing to read from Srimad-Bhagavatam, 8th canto, chapter 3, entitled Gajendra's Prayers of Surrender, text number 1. Dále se 8. zpěvu 3. kapitoly Srimad-bhagavatamu, která se jmenuje Gajendrovy modlitby první sloky. Shri Badarayani Ruvacha. Evam Vyavasito Bhujya. Samadaya Manorihi. Jajapa Paramam Japyam. Rajanmani Anuksitam. Better. Little bit more. Little. So I don't have to strain my voice. Shri Badarayani Ruvacha. Evam Vyavasito Bhujya. Samadaya Manorihi. Jajapa Paramam Japyam. Prajanmanyanu Shikshitam. Shri Badarayani Ruvacha. Evam Vyavasito Bhujya. Samadaya Manorihi. Jajapa Paramam Japyam. Prajanmanyanu Shikshitam.
Srivadarani Uvacha Sri Sukadev Goswami said, Sri Sukadev Goswami řekl, Evam thus takto. Yavasitaha fixed Rozhodnutá. Budhya by intelligence S pomocí inteligence. Samadaya for concentration Pro soustředění. Manaha the mind Mysl. Vidhi in consciousness or in the heart Ve vědomí nebo v srdci. Jajapa he chanted Recitoval. Paramam a supreme Svrchovanou. Japyam mantra he had learned from great devotees. Mantru, kterou se naučil od velkých oddaných. Praktyamani in his previous birth. V minulém životě. Anusikshitam practiced. Praktikovanou. Translation. Sri Sukadev Goswami continued, Thereafter the king of the elephants, Gajendra, fixed his mind in his heart with perfect intelligence and chanted a mantra which he had learned in his previous birth as Indrajumna and which he remembered by the grace of Krishna. Sri Sukadev Goswami pokračoval. Potom král slonů Gajendra svou dokonalou inteligencí ustálil mysl v srdci a pronesl mantru, kterou se naučil ve svém minulém životě jako Indrajumna a kterou si milostí Krišny zapamatoval. Purport. Such remembrance is described in Bhagavad Gita 6:43 and 44. Tatratam buddhi samyogam lavate purvadehikam yatate tattato bhuya sansido kurinandana purvabhyasena te naivariyate yavasupisa. In these verses it is assured that even if a person engaged in devotional service falls down, he is not degraded, but is placed in a position in which he will in due course of time remember the Supreme Personality of Godhead. Schopnost pamatovat si popisuje Bhagavad Gita 6:43 až 44. Tyto verše ujišťují, že i když člověk, který se zapojí do oddané služby, poklesne, nebude tím degradován. Dostane se do postavení, ve kterém si časem opět vzpomene na nejvyšší osobnost božství. As explained later, Gajendra was formerly king in Arjuna, and somehow or other in his next life he became king of the elephants. Now Gajendra was in great danger, and although he was in a body other than that of a human being, he remembered the stotra he had chanted in his previous life. Yatate chatato bhuya sansido kurunanda. Jak bude vysvětleno později, Gajendra byl dříve králem Indrajumnou, který se v dalším životě z určitého důvodu stal králem slonů. Nyní byl Gajendra v nebezpečí. A přestože měl jiné tělo než lidské, vzpomněl si na stotru, kterou zpíval na svém minulém životě. To enable one to achieve perfection, Krishna gives one the chance to remember him again. This is proved here, for although the king of the elephants, Gajendra, was put in danger, this was a chance for him to remember his previous devotional activities, so that he could immediately be rescued by the Supreme Personality of Godhead. Kdyby Krishna umožnil živé bytosti dosáhnout dokonalosti, dává jí možnost znovu si na něj vzpomenout. A zde je důkaz. I když se král slonů Gajendra cítil v nebezpečí, byla to pro něj příležitost vzpomenout si na svou dřívější oddanou službu. A díky tomu ho nejvyšší Pán hned zachránil. It is imperative, therefore, that all devotees in Krishna consciousness
practice chanting some mantra. Certainly one should chant a Hare Krishna mantra, which is the Maha Mantra or great mantra. And also one should practice chanting Chintamani Prakara Satmasu or the Nisringa Stotra, Iteni Singo Paratoni Singo Yato Yato Yamitato Nisingo. Every devotee should practice in order to chant some mantra perfectly, so that even though he may be imperfect in spiritual consciousness in this life, in his next life he will not forget Krishna consciousness, even if he becomes an animal. Proto je nutné, aby všichni oddaní, kteří rozvíjejí vědomí Krišny, zpívali pravidelně nějakou mantru. Rozhodně je nutné zpívat mantru Hare Krishna, což je Maha mantra neboli velká mantra. A také pravidelně zpívat Chintamani Prakara Satmasu nebo Nrsimha Stotru, Ito Nrsimha, Parato Nrsimho, Yato Yato Yami Tato Nrsimha. Každý oddaný by měl praktikovat pronášení určité mantry, aby ji zpíval dokonale. Když pak i v tomto životě nerozvine dokonalé duchovní vědomí, v příštím životě na vědomí Krišny nezapomene, ani kdyby se stal zvířetem. Yeah. Of course, a devotee should try to perfect his Krishna consciousness in this life, for simply by understanding Krishna and his instructions, after giving up this body, one can return home back to Godhead. Oddaný se má samozřejmě snažit dovést své vědomí Krišny k dokonalosti v tomto životě. Neboť jen když porozumí Krišnovi a jeho pokynům, může se po opuštění tohoto těla vrátit domů zpátky k Bohu. Even if there is some fall down, the practice of Krishna consciousness never goes in vain. For example, Ajamil in his boyhood practiced chanting the name of Narayan under the direction of his father, but later in his youth he fell down and became a drunkard, woman hunter, rogue and thief. Dokonce, i když z nějakého důvodu poklesne, jeho rozvoj vědomí Krišny nepřijde nikdy na zmar. Například Ajamil jako chlapec pod vedením svého otce zpíval jméno Narayana, ale později jako mladý muž poklesl a stal se z něj opilec, sukničkář, zloděj a darebák. Nonetheless, because of chanting the name of Narayan for the purpose of calling his son, whom he had named Narayan, he became advanced even though he was involved in sinful activities. Therefore we should not forget the chanting of the Hare Krishna Maha Mantra under any circumstances. It will help us in the greatest danger as we find in the life of Gajendra. Jelikož však pronášel Narayanovo jméno, když volal na svého syna, jemuž dal jméno Narayan, dostal se na duchovní úroveň, přestože se dopouštěl hříšných činností. Om Gyanati Manasya Yanandana Salakaya. Ještě tady jsou dvě věty dokonce. Proto bychom za žádných okolností neměli zapomenout zpívat Hare Krishna mantru. Pomůže nám to v největším nebezpečí, jak uvidíme například u Gajendry. New style of reading. I see. I'm old-fashioned. Om Namo Bhagavatam. Om Gyanati Manasya Gyanamana Salakaya Chakshurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manovistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So in his previous life, this king of the elephants, Gajendra, was a human being known as Indrajumna. Takže v minulém životě byl Gajendra lidskou bytostí jménem Indrajumna. And of course, Maharaj Indrajumna was a great king and a great devotee.
Mahráč Indradyumna byl samozřejmě velký král a velký oddaný. who performed many wonderful activities in devotional service. Který se věnoval mnoha úžasným činnostem v rámci oddané služby. So it is kind of shocking and bewildering that he became an elephant in his next life. Takže je to šokující a matoucí, jak který se v dalším životě stal slanem. It is explained that once Maharaj Indradyumna was seated on his royal throne in his royal court. Tak je řečeno, že jednou Maharaj Indradyumna seděl v královském dvoře na svém královském trůnu. And that at that time the sage Agastya Muni appeared. A tehdy se tam objevil mudrc Agastya Muni. And the king did not bother to receive him properly. No a král nějakým způsobem nevěnoval pozornost tomu, aby ho náležitě přivítal. The king did not stand up from the throne, which was the appropriate etiquette. Ani nevstal ze svého trůnu, což by se náleželo podle etikety. Maharaj Indradyumna remained seated, and the sage Agastya became very upset. Takže Maharaj Indradyumna zůstal sedět a toho mudrce Agastu to velice rozčililo. And then cursed him to become an elephant. A tak ho proklal, ať se stane slonem. It is interesting to note that the crocodile was also a special personality who was cursed. No a zvláštní je, že i ten krokodil byl mimořádnou osobností, která byla prokleta. He was a Gandharva in his previous life by the name of Huhu, který se jmenoval Huhu, who somehow or other didn't deal properly with the sage Devala. No a ten se zase nechoval správně mudrci Devalovi. When the sage Devala was taking bath in the Ganga and standing in the water, Mudrc Devala stál ve vodě Gangy, kde se koupal. then suddenly the Gandharva Huhu became frivolous. No a Gandharva Huhu najednou dostal takové rozmarné rozpoložení. And just in some sort of as a joke, he pulled the leg of the sage. No a jenom si zavtipkoval tím způsobem, že zatáhl toho mudrce za nohu. And as a result, he was also cursed. Výsledkem bylo, že se taky dočkal prokletí. Oh, you catch the leg like a crocodile, you become a crocodile. Ty takhle chytáš za nohu jako krokodil, tak si sám staň krokodil. So and then both these personalities got their respective roles in this particular pastime of Gajendra being attacked by the crocodile. No, potom tyhle dvě osobnosti dostali své místo v zábavě, kdy se Gajendra byl napaden krokodýlem. So in a way it almost looks like these personalities were performing a play. Tak to vypadalo skoro jako kdyby ty osobnosti hrály nějakou hru. But it was not that they were acting out these roles. They really became like that. Ale oni to jenom nehráli tyhle role, ale skutečně to žili. Maharaj Indradyumna in an animal birth is naturally his consciousness became covered. Když se Maharaj Indradyumna narodil jako zvíře, tak přirozeně bylo jeho vědomí zahalené. In the Bhagavad Gita we find a description about various living beings that take their birth in different positions. V Bhagavad Gita jsou popisy, jak se různé živé bytosti rodí v různých postaveních. And there, the plant form of life, or the immovable position of life, is compared to the embryo in the womb. Životní podoba rostliny nebo nehybného se přirovnává k embryu v lůně. And then it is said that
animal form of life is compared to a mirror covered by dust. Zrození v zvířecím těle se přirovnává k zrcadlu pokrytému prachem. Which means that in the animal form of life, the consciousness is really blurred, really unclear. Znamená, že životní v podobě zvířete je vědomí skutečně jako zahalené, matné, nejasné. And finally, the human form of life was compared as a fire covered by smoke. Nakonec lidská životní podoba se přirovnává k ohni zahalenému kouřem. But sometimes there is more smoke, sometimes there is less smoke. Někdy je toho kouře víc, někdy méně. So in the human form of life, we are also covered by forgetfulness. Takže my v lidském těle jsme zahaleni zapomnění. But we have moments of clarity, moments of some insight. Ale máme chvíle, kdy se nám vyjasní a nějaký máme náhled do věci. A little bit. Aspoň trošku. Therefore the human form of life is an opportunity. Takže lidská životní podoba je příležitost. An opportunity where one can inquire into the absolute truth. Příležitostí, kdy se člověk může dotazovat na absolutní pravdu. Ordinarily, the animal form of life means simply being under the control of the modes of material nature. Zvířecí životní podoba většinou znamená jenom být pod vládou kvalit přírody. And no question of any reflection about the purpose of life and so on. Mně připadá v úvahu nějaké uvažování o smyslu života a tak dále. Therefore, remembrance of the Supreme Personality of Godhead in the animal form of life is generally not possible. Většinou vzpomenout si na nejvyšší osobnost božství v podobě zvířete je nemožné. In some exceptional cases, a great devotee is somehow or other placed in an animal form. V nějakých výjimečných případech se oddaný dostává do podoby zvířete. And then at the same time may be given some special mercy. Zároveň taky přitom dostává nějakou zvláštní milost. We see the example of Maharaj Indradyumna, who was a great devotee. We see the example of Bharat Maharaj, who became attached to the deer and became a deer. My máme příklad Maharaje Indradyumny, který byl velkým oddaným, a potom známe Maharaje Hatta, příklad, který se připoutal k jelínkovi a sám se stal jelínkem. So they were great devotees and they were given some special mercy. To byli velcí oddaní, kteří dostali nějakou mimořádnou milost. But it is a fact that a devotee can also slide down into the animal species. Ale je to fakt, že i oddaný se postupně může dostat, poklesnout do zvířecích druhů. It's not beyond us. To není, že bychom to měli za sebou. In the Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, chapter 15, 108, there is a long list of verses describing the importance of taking initiation. V 15. kapitole Madhya Lily Chaitanya Charitamrity, po 106. verši je řada série veršů, která zdůrazňuje důležitost přijetí zasvěcení. And the purport gives many verses that are coming from the writings of our principal acharyas. Ve významu najdeme mnoho veršů pocházejících od našich hlavních áčárů. Such as Jiva Goswami Jiva Goswami and Sanatan Goswami. Sanatan Goswami. And then amongst those verses, there's an interesting point made. Mezi těmi verši je jeden takový zajímavý bod. There it is said that although the chanting of Hare Krishna in itself is complete and doesn't depend on initiation, Je řečeno, že ačkoliv je zpívání Hare Krishna úplné a nezávisí na zasvěcení. it says generally if one doesn't get serious about taking initiation, then one can slide down again to the animal forms of life.
pokud to člověk nebere vážně, aby se snažil přijmout zasvěcení, tak může postupně poklesnout do podoby zvířete. So that's quite a serious statement, something to keep in mind. Což je dost vážný výrok, který bychom si měli uchovat v hlavě. Initiation simply means that we are fixing our behavior with a promise. Zasvěcení znamená, že ustálíme své chování na základě nějakého slibu. We are no longer just whimsically following the mind and the senses, whatever they dictate. Že už nebudeme jenom prostě svévolně následovat mysl a smysly podle toho, co nám diktují. We see something, oh, I must have it. We think of something, oh, I can't forget it. Pokud něco vidíme, tak to musím mít, anebo si na něco vzpomeneme a na to nesmím zapomenout. Anjayato visyapum samsangati supajayate. We begin to dwell on the sense objects, become attached to the sense objects, and gradually fall down. Začneme se upínat ke smyslovým předmětům a připoutáme se k nich, postupně poklesneme. So in this way, one must fix himself with a vow. Takže se člověk musí upevnit slibem. Vows are interesting because vows, we are vowing to behave on a level that is higher than we would do naturally. Ty sliby jsou zajímavé, protože my slibujeme, že budeme jednat na úrovni vyšší, než jak bychom jednali normálně přirozeně. And then of course we see that it is not only about chanting a certain number of rounds or following some regulative principles. Vidíme, že to není jenom o tom zpívat určitý počet kol a dodržovat tu směrnici zásady. But it is all about taking shelter of the lotus feet of a Vaishnava. Je to o tom, že přijímáme útočiště u lotosových nohou Vaishnavy. At one point, the sage Chant started to instruct the king Maharaj Rahugana. Jednou v určitou chvíli začal Bharata, světec, poučovat krále Rahugana. And he said, Rahuganat natapasina yanti, nacheriya nirvapanat kriyatva, nachandasa jaiva jalakni surya, bina mahatpado rajobhishekam. He gave a list of various processes that can be followed. On tam vyjmenoval určité procesy, které může člověk následovat. Including processes of austerity, Včetně věnování se askezi, of fixing oneself in an ashram, nebo se upevnění v určitém ashramu. sitting up to the neck in water in cold weather, Nebo je možné sedět po krk ve studené vodě v zachladném počasí. sitting in the sun with a ring of fire around him in the heat, A sedět ve vedru na slunci s okruhem ohňů zapáleným kolem sebe. or it says even chanting various mantras, Nebo dokonce i pronášení určitých manter, which is the most important point. což je nejdůležitější. It said, will not be successful bina mahatpada jobhishekam if one is not bathing within the dust of the feet of the Vaishnava. Říkal, že v žádném z těchto procesů nebudeme úspěšní, pokud se nebudeme koupat v prachu z lotosových nohou Vaishnava. It is a fact, that is our business, to bathe in the dust at the feet of the Vaishnavas. Že to je fakt, že to je náš úkol koupat se v prachu z lotosových nohou Vaishnava. To bow down to the Vaishnavas. Klanět se Vaishnava. Otherwise, we are at great risk in our spiritual life. Jinak jsme v nebezpečném postavení ve svém duchovním životě. And fall down can come in so many ways. A to poklesnutí může nastat mnoha způsobů. Srila Bhaktivinoda Thakur describes how when in a situation of war, one is facing the army of the enemy.
Bhaktivinoda Thakur popisuje, když je válka, tak vojáci čelí armádě nepřítele. He says, but we are not only facing the army of the enemy opposite us, but the enemy has also sent spies into our own ranks. Říká, no my nečelíme jenom tím nepřátelům armádě stojící proti nám, ale oni poslali taky špiony do našich vlastních řad. And Srila Bhaktivinoda Thakur explains, he said, in the same way, in the war with Maya, we are not just standing opposite of Maya. Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že stejně tak v válce s Májou nestojíme jenom proti Máji. It's not only that Maya is outside of us presenting different temptations. Není to, že jenom Mája je venku a předkládá nám různá pokušení. But Maya is also within. Ale Mája je taky uvnitř. Indriyano mano buddhir asya distanam uchate. It is said that lust is situated within the senses, in the mind and in the intelligence. Řečeno, že chtíč sídlí ve smyslech, mysli a v inteligenci. So in this way, there is weakness from within. Takže potom je tady slabost zevnitř. Therefore, we have to protect ourselves very carefully. Proto se taky musíme pečlivě chránit. Both within and without. Jak zvenčí, tak zevnitř. Internally, always cleansing our consciousness. A vevnitř, to znamená stále očišťovat své vědomí. Chaitodharpanamarjanam, by the process of hearing and chanting. Procesem naslouchání a objevování. And externally, by placing ourselves in a safe position. A vnějšně, takže se umístujeme do bezpečného postavení. In the 11th canto of Srimad-bhagavatam, there is a description of a brahmana who was a householder and maintaining a family. V 11. zpěvu Šrimad-Bhagavatam je příklad jednoho brahmany, který byl hospodářem, udržujícím svou rodinu. He resided in Avantipur, On pobýval v Avantipuru, which is the area where nowadays Ujjain is found. což je oblast, kde se v dnešní době nachází Ujjain. In India. And he was a proper brahmana, but one problem was he was very miserly. Takže on byl náležitý brahmana, ale měl problém, že byl lakomý. Whatever wealth he had, he did not really provide nicely for his family members. Jakmile získal nějaké bohatství, tak nezaopatřoval patřičně svou rodinu. So nobody liked him. Nikdo ho neměl rád. And as he started to get older and his sons became more influential themselves, the whole family just neglected him. No, jak stárnul, jeho synové už sami měli dostatečně silné postavení, tak ho celá rodina zavrhla. Finally, he took sannyas. Takže on nakonec přijmul sannyas. And then by the arrangement of the Lord, he had to go through so much purification. A potom řízením Pána si musel projít mnoha očistami. As a reaction to his previous activities. To byla reakce na jeho dřívější jednání. And in this sannyas ashram, he had to endure many tests. V tom sannyas ashramu musel podstupovat mnoho testů. People were blaspheming him. Lidi ho pomlouvali. People were stealing his danda. Kradli mu dandy. And it got so bad that one person even passed urine on him. No, došlo to tak daleko, že dokonce se na něj jeden člověk vymočil. So then it is stated, in conclusion to that narration, it is stated that one should keep himself safe on the spiritual platform. V závěru toho vyprávění je řečeno, že by člověk měl zůstávat se udržovat bezpečně na duchovní úrovni. Irregardless of what other people do to us
You know, even if they mistreat us, even if they pass urine upon us, still one should keep himself safe on the spiritual platform. Bez ohledu na to, jak se k nám ostatní lidi chovají, jak se k nám chovají špatně, dokonce na nás můžou močit a stejně bychom měli zůstávat bezpečně na duchovní úrovni. So as I was saying earlier, fall down may come in different ways. Tak jak bylo řečeno předtím, poklesnutí může se stát mnoha způsoby. It may become sudden, like a sudden strike of lightning. Může to nastat náhle z nenadání jako zásah blesku. But generally speaking, it is the result of neglect over a longer period of time. Ale obecně řečeno je to výsledek toho, že po dlouhou dobu něco zanedbáváme. Offenses can lead to fall down. Přestupky můžou vést k poklesnutí. But it's not that just out of perfect Vaishnava behavior, suddenly some offensive behavior manifests. To se nestává tak, že z dokonalého vajšnavského chování se najednou projeví z nenadání nějaký přestup. Generally not. Většinou ne. Rather, it comes due to gradual neglect. Většinou k tomu dojde následkem postupného zanedbávání. Gradual carelessness. Postupné nevšímavosti. Even that devotee who was so strict, so nice, so surrendered, such a great disciple of his spiritual master. Celý oddaný, který je tak pěkný, jako striktní a odevzdaný žák svého duchovního mistra. Even that devotee who was famous and everyone glorified him for his service. Oddaný, který byl slavný a všichni ho oslavovali za jeho službu. Where is he now? Tak kde teď je? He became a shadow of himself. Se stal stínem sebe sama. What happened? Co se stalo? Slowly, some neglect came in. Postupně se tam vloudila nějaká nedbalost. Slowly, a little neglect in sadhana. Postupně trochu nedbalosti v sádhaně. A little neglect in taking shelter of the holy name of scriptures. Trochu nedbalosti ve přijímání útočiště ve svatém jménu a písem. A little neglect in what we eat. You can't be fanatic. Trochu nedbalosti v tom, co jíme, přeci nebudeme fanatici. Even if it has some stabilizer, I want ice cream. I když je v tom nějaký stabilizátor, tak já prostě chci tu zmrzlinu. Although probably the stabilizer is not really vegetarian or not vegetarian at all. Když s největší pravděpodobností ten stabilizátor není až tak moc vegetariánský nebo vůbec ne. Somehow or other, I had the good fortune in Australia once, for 1 month, to sell paintings in the slaughterhouses. Já jsem jednou měl to štěstí v Austrálii, že jsem po měsíc prodával obrazy na jatkách. And after 2 weeks of just seeing various different places where different kinds of animals were killed. Po 2 týdnech toho, jak jsem pořád viděl různá místa, jak tam zabíjejí zvířata. After selling paintings to people who were covered in blood. Potom, co jsem prodával obrazy lidem postříkaným krví. After being in hell for a few weeks. Poté, co jsem byl pár týdnů v pekle. I walked with my paintings into some factory area. Jsem se svými obrazy šel do nějaké tovární oblasti. And they had a bin with all the leftovers from animal slaughter. No, tam byly odpadkové nějaké jímky na všechny zbytky z těch jatek. Legs, heads, tails. Nohy, hlavy, ocasy. And there was a big steam kettle where they were boiling these things. Pak tam byl velký nějaký kotel masas, ocelový kotel, kde se všechny ty zbytky svařovaly. And those are the stabilizers and all those things. A z toho pak se dělají všechny ty stabilizátory. And some emulsifiers
fillers and other nice ingredients. Emulsifikační látky a další složky. Or a few E numbers and so on. Různá ta Ečka a tak dále. Alright, so gradually we don't care so much, you can't be fanatic. No ale postupně na to přestaneme tak koukat, přeci nebudeme fanatici. I saw one play where a devotee was sitting in front of the television. Jsem viděl takovou hru, jak oddaný sedí před televizí. Watching football. Kouká na fotbal. And he made his wife bring coffee. Zavolá manželku, ať mu přinese kafe. And she gives it to him. On mu to podá. And he says, what's wrong with it? It's Krishna conscious. A on říká, co je na tom špatného? To je plné vědomostí Krishny. He said, look, Krishna is black. The milk is white like Radharani. Krishna je taky černý, mléko je bílé jako Radharani. And if I stir it, Gauranga. So we justify all kinds of things. Že si ospravedlňujeme různé věci. Stretch the boundaries a little bit. Trošku posuneme mantinely. Well, just a little sense gratification. Come on, we are still young. Přeci taková troška smyslového požitku, jsme ještě pořád mladí. We are human after all. Jsme nakonec lidí. Yeah, and in next life animal. Dobře, ale v příštím životě zvíře. So if we want to be too human, then in the next life we can be animal. Pokud chcete být příliš lidští, tak v příštím životě můžete být zvíře. Or plant or some other variety. Rostlina nebo něco jiného. So that's the message of Srimad-Bhagavatam. To je poselství Srimad-bhagavatam. So early in the morning, when we are still half asleep, suddenly Srimad-Bhagavatam gives us a wake-up call. Takže když je brzy ráno, ještě jsme napůl ospalí, tak nás takhle Srimad-bhagavatam budí, jako budí. Srimad-Bhagavatam doesn't just take us straight away to Vrindavan, it's all so sweet and this and that. No, it's Kajendra, has a crocodile on his leg. Srimad-bhagavatam nás jenom neodnese do Vrindavanu, kde je všechno sladké a příjemné, ale tady je Kajendra, který má pověšeného krokodýla na noze. Kajendra, who was in the water, surrounded by his wives and relatives. Kajendra ve vodě v kruhu svých manželek a příbuzných. But Kajendra, who was the powerful protector of his wives, tenhle stejný Kajendra, který byl mocným ochráncem svých manželek. And when the wives saw that Kajendra was losing, když manželky viděli, že ten Kajendra prohrává, they got out of the water quick. They quickly got out of the water. Sami rychle vylezli z vody. And they left him alone to fight with that crocodile. Nechali ho tam samotného, aby s tím krokodilem bojoval. And suddenly he was all alone, facing death. Najednou tam byl sám a takhle čelil smrti. And suddenly there was no one to support him. A najednou tam nebyl nikdo, kdo by ho podpořil. That was the situation, no one to help him. Taková byla situace, nikdo mu nemohl pomoct. So this is a very important point, this point of neglect. Takže to je velice důležitý bod, tahle nedbalost. Neglect of sadhana, neglect of strictness about principles of purity. Zanedbávání sadhany a striktnosti ohledně zásad čistoty. Neglect in respect in dealings with others. A zanedbávání úcty v jednání s druhým. These things, as we can see, gradually weaken our spiritual strength. Můžeme vidět, tyhle věci postupně oslabují naši duchovní sílu. Yeah, and then gradually we relax some of the rules of devotee behavior. Takže postupně odlehčujeme nějaká pravidla chování oddaných. Like sometimes I see in my travels, I see how devotees meet each other. Někdy to vidím na svých cestách, jak se oddaní setkávají. And then I'm in a grihastha community. Teď jsou v grihastovské komunitě. And then I see that
some old customs come back from material life. No, vidím, jak se vracejí nějaké zvyky z hmotného života. And when men and women who are, I'm not talking about couples, A teď muži a ženy, a to nemluvím jako o manželských párech. but I'm talking about others who are just friends. Mluvím o těch, kteří jsou jenom přáteli. Then I see one man, he embraces the lady, kisses in the air, in the cheeks, and meanwhile. Jeden muž obejme nějakou ženu a teď jí políbky dává tak do vzduchu, ne přímo na tváře. Yeah. Then we're setting ourselves up for fall down. Tak tím se připravujeme na poklesnutí. We're asking for it. Ty si o to říkáme. And it's like, I'm not conservative when I speak like this. No, já nejsem konzervativní, když takhle mluvím. It's not that. To není tak. I'm simply afraid of Maya. Já se prostě jenom bojím Máji. Maya is very strong. Mája je velice silná. Nikatestamaya tara japati ahaya. Srimad-Bhagavatam Pandit says, Maya is waiting nearby, very close. To říká Jagadananda Pandit. Nikatestamaya tara japati ahaya. Že stojí blízko připraveno. And as soon as Bhari Mukhoya Bhogavanchakara, as soon as we are just deviating a little bit and turning towards sense gratification, just think, yes. Jakmile jsme Bharimu Bhogavanchakara, ale trošku se obrátíme ke smyslovému požitku, tak už je tam připraveno. Then Maya is standing there ready to slap us down. No, jenom trochu chceme, tak Mája už nás okamžitě připravená praští. So it's interesting how Jagadananda Pandit says, slap us down. Je zajímavé, Jagadananda Pandit říká, jak nás srazí svým úderem, prostě ránou nás srazí. Not that Maya sits there waiting for us to fall. No, I'll take it to the edge, but I'm not falling, I'm just on the edge. Ne, že by tam Mája jenom tak seděla a čekala, až sami spadneme. Já se takhle přiblížím k okraji, no, ale dál ne. And bang, Maya slaps us down, yeah? We're falling. Mája nás sama srazí a už letíme. Srila Prabhupada emphasized this point that we must have fear of Maya. Srila Prabhupada zdůrazňoval, že bychom měli mít strach z Máje. And therefore, not in a conservative or in a negative sense, conservative mood. Ne v nějaké konzervativní náladě, v tom negativním smyslu. But just in a careful mood. Ale v opatrné náladě. We don't want to fall down. Nechceme poklesnout. Because, then we are at great risk. Then what will we become in our next life? Pak jsme ve velkém nebezpečí, co s nás bude v dalším životě. So we want to be careful. Tak chceme být opatrní. So that, because everything is arranged for us. Všechno je pro nás připravené. Srila Prabhupada put everything in place. Prabhupada dal všechno na své místo. He gave us a process. Nám proces. He gave us temples to live. Dal nám chrámy, kde můžeme žít. He gave us books to read. Dal nám knihy, které můžeme číst. He gave us a spiritual culture. Dal nám duchovní kulturu. He gave us so many things. Tolik věcí nám dal. Everything is there, ready. Takže všechno je tady připravené. And he added his personal prayer that the Lord would accept us in spite of our shortcomings. A sám ještě přidal svou osobní modlitbu, aby nás Pán přijmul navzdory našim nedostatkům. So it's all arranged, ready to go back to God. Takže všechno je tady zařízené, připravené jít zpátky k Bohu. There's only one element in the whole arrangement that can spoil it. V tom aranžmánu je jenom jeden prvek, který to může pokazit. And that element is us. Ten prvek jsme my. When we don't want to cooperate, what can be done?
nechceme spolupracovat, tak co se dá dělat? When we just don't want to cooperate and follow the process, yes, then we place ourselves at great risk. Když nechceme spolupracovat a následovat ten proces, tak se stavíme do nebezpečné situace. This is the greatest foolishness. To je největší hloupost. Such a wonderful chance. Taková úžasná příležitost. And that's why we're coming here to this camp. Proto se tady sjíždíme na tom táboře. To strengthen our determination. Abychom posílili své odhodlání. To clear our consciousness from the dullness that came about due to too much association with the material energy. Abychom očistili svoje vědomí od té tuposti, která se tam vynořila kvůli tomu, jak hodně jsme ve styku s hmotnou energií. Visaya Chariya Sirasana Jiya Mukha Bola Hari Hare. To chant together, to hear together, and to get new strength. Abychom se scházeli spolu a zpívali spolu a získali novou sílu. That's why we come here in the rain. Tak proto se tady scházíme v tom liáku. Cold. Když je zima. It's not exactly a vacation. Není to až tak úplně dovolená. But it's important. Ale je to důležité. Because here we can again renew our commitment. Tady zase můžeme obnovit svoje odezdání. To just cooperate with Srila Prabhupada. Rozhodnutí spolupracovat se Srilou Prabhupádou. Who said, just give me this one lifetime. Který říkal, jenom mi dejte tenhle jeden život. And I think that will be my conclusion for today. That if somehow or other we can just give this lifetime to try to follow Srila Prabhupada. Tím bych teď skončil. Tímhle závěrem, že aspoň tenhle jeden život se rozhodneme dát Srilou Prabhupádou. Thank you very much. I will say goodbye to you all with this also. Tímhle vám taky zároveň se s vámi rozloučím. I must continue my journey today. Dnes musím vydat dál ve své cestě. But I thank you for your association. Děkuji vám za společnost. Especially from Bhaktivinoda Maharaj and Danavira Maharaj. Společnost Bhaktivinoda Maharaj, Danavira Maharaj. Navina Nirada Prabhu. Navina Nirada Prabhu. And so many others. Další. Because in the association of the devotees, we become purified. Takže ve společnosti oddaných se očišťujeme. So any question? In the second chapter of Gita, we find this verse, explains Mahaprabhaya, the one engages in devotional service, is saved from falling to species. So how is it going together? Jak si vykládat to, že v Bhagavad Gita v souvislosti s veršem Nehábí Krama Nášosti, že prostě malý pokrok zachrání člověka před nejhorším nebezpečím, a kde Acharya vysvětluje, že to nebezpečí je poklesnutí do životních druhů, tak jak si to srovnat s tím dnešním sdělením? It literally says in the verse Trayate Mahatu Bhayat that we will be delivered from the most dangerous type of fear. Takže doslova je tam řečeno Trayate Mahatu Bhayat, že budeme osvobození od nejnebezpečnějšího strachu. The most dangerous type of fear is not that we fall down into the animal species. Ten nejnebezpečnější strach není z toho, že poklesneme do zvířecích druhů. The most dangerous type of fear is that we'll lose the opportunity for going back to God. Nejnebezpečnější strach je, že ztratíme příležitost vrátit se zpátky k Bohu. And then maybe animal species or maybe human species, whatever may be. To jsou životní zvířecí druhy nebo lidské druhy. Yeah, so we must be careful, that's the point, you know, like we must be intelligent about our spiritual life. And that's my message. We must be intelligent about our actions, thoughtful. Don't just do, you know, what you feel, but also look at the consequences. What's at stake?
Takže moje sdělení je, že musíme být opatrní a inteligentně zvažovat svoje činnosti a jejich následky a co je vlastně v sázce. Sometimes people play crazy games. Kdy hrajou lidi takové bláznivé hry. I know one person, he with his friends started to play a dangerous game. Znám jednu takovou osobu, se svými přáteli začal hrát nebezpečnou hru. One of these revolvers with one bullet. Ty revolvery, kde je jedna kulka. And they would aim it at each other and then pull the trigger. Že roztočili ten zásobník a potom na sebe jeden na druhého zaměřili a zmáčkli spoušť. Click. Next. Your turn. No a teď seš na řadě ty. And then the gun said bang and he got shot. No a potom to opravdu vystřelilo a to se střelilo. Somehow and the bullet went into his head. Kulka mu vletěla do hlavy. He survived it. On to přežil. Now he's chanting Hare Krishna. Teď zpívá Hare Krishna. But he still has some headaches sometimes. Občas opravdu tak bolí hlava. I'm not sure if his brain is 100% there. Nejsem si jistý, jestli tam má celý mozek. Maybe already didn't have too much to start off with. Možná už to tam by bylo moc, s čím by začal. So we must be intelligent. Takže musíme být inteligentní. Intelligence doesn't mean that you understand that the square block goes in the square hole and the round block in the round hole. Inteligence neznamená, že čtvereček pasuje do čtverečku a kroužek do kroužku. Intelligence means that we understand that we must follow, that we must give our life to Krishna's directions. That's intelligence. Inteligence znamená, že chápeme, že musíme dát svůj život následování Krishnových pokynů. To je inteligence. And if you say, oh yeah, but I feel that I really have to do this. No. Když řeknete, no já cítím, že bych jako měl udělat tohle, tak ne. To hell with what you feel. Čertu s tím, co cítíš. Do what Krishna wants. Dělej to, co chce Krishna. That's intelligent. To je inteligentní. I have to be intelligent. Tadami Buddhi Yoga from Krishna gives us intelligence. Musíme být inteligentní. Krishna nám dává inteligenci. Jaký je osud osoby, která čentuje 64 kol doma, ale nechce provozovat sádhánu, autorizovanou sádhánu, sdružovat se s oddanými a dělat další kroky v oddané službě? Na to zopakuju pro nahrávku, že jaký je osud osoby, která zpívá 64 kol doma, ale nechce se sdružovat s oddanými a následovat sádhánu autorizovanou. What's the fate of a person who's chanting 64 rounds in one's own home, but doesn't want to associate with devotees and follow the authorized sadhana? What are his further steps? It means that devotee is still in the earlier stages of bhakti. To znamená, že takový oddaný je pořád ještě v ranějších stádiích bhakti. It is described, Shraddha, Sadhusanga, and then Bhajana Kriya, Anartha-Nivritti. These are the earlier stages of devotional service. Tyhle ty počáteční stádia jsou Shraddha, Sadhusanga, Bhajana Kriya a Anartha-Nivritti. To develop some initial faith, to develop the association with devotees, to develop the regulated process of devotional service, and then to undergo purification. Nějakou víru, hledat společnost oddaných, podstoupit očistné procesy oddané služby a potom se nějakým způsobem očistit. So this devotee has not become properly anchored in committing himself to these earlier stages. Že ten oddaný není náležitě zakotvený v tom, aby se skutečně věnoval těm počátečním stádiím. So then he may chant 64 rounds,
může sice zpívat 64 kol, but because he's in the beginning stage of devotional service, he can only chant these 64 rounds as a great austerity. Jelikož je v počátečních stádiích oddané služby, tak je to pro něj velké odříkání 64 kol zpívat. And therefore he will feel, while he's chanting these 64 rounds, that he's punishing himself. Bude se cítit, když zpívá 64 kol, jako kdyby se trestal. Whereas when a devotee learns to properly associate with the devotees and take shelter of them, Když se oddaný naučí správně stýkat s oddanými a vyhledá v nich útočiště, then gradually he'll become more purified. postupně se více očistí. He'll become fixed in surrender to the Vaishnavas. A upevní se v odezdání se Vaishnavům. And then Krishna will give him some tastes. Tak pak mu dá Krishna nějakou chuť. Then he can chant the 64 rounds with great inspiration. To může zpívat svých 64 kol s velkou inspirací. Therefore, chanting 64 rounds in itself is not the main thing. Takže zpívat 64 kol samo o sobě není to hlavní. The main thing is to surrender to the advanced Vaishnavas and to serve all the Vaishnavas. Hlavní je odevzdat se pokročilým Vaishnavům a sloužit všem Vaishnavům. And there's so much service to do. Je spousta služby. First of all, we serve Srila Prabhupada. V první řadě jsme viděli Šrilu Prabhupada. And Srila Prabhupada gave us a little work to do. On nám dal trochu práce, udělali. To deliver the entire world. Abychom osvobodili celý svět. And Prabhupada sometimes, he wasn't so impressed by people who sit there the whole day just counting beats, he said. Na Prabhupádu nedělalo moc dojem, když viděl lidi, kteří jenom celý den seděli a počítali korál. Yes, he wanted us to chant. Chtěl, abychom takhle zpívali trochu. Minimum 16 rounds. Minimálně 16 kol. And he also said, why not 16,000 rounds? Taky říkal, proč ne 16 000 kol. But he also really wanted us to do something to bring Krishna consciousness to people all over the world. Taky chtěl, abychom něco dělali a přinášeli vědomí Krišny lidem na celém světě. So first we must surrender and fix ourselves at Prabhupada's feet and at the feet of the representatives of Prabhupada. Dřív se musíme odevzdat a upevnit nohou Prabhupády a jeho představitelů. Then if there's time left over, yes, let's chant extra rounds. Jestli vám ještě zbývá nějaký čas, tak zpívejme kolo navíc. Yes, let's get up very early and then chant. Nebo vstajme brzy ráno a zpívejme. But if we don't associate with the devotees, then we cannot even complete the beginning stages of devotional service. Bez toho, abychom se sdružovali s oddanými, nemůžeme dokončit ani ta počáteční stádia oddané služby. Such chanting will not so quickly give us love of God. Samotné zpívání nám moc rychle nedá lásku. See, one last point, and I will not take any further questions, I'm sorry. But one last point is then, it's not that usually we are not committing any of the 10 offenses. Poslední bod je, že to není tak, že bychom obvykle se nedopouštěli některého z 10 přestupků. And sometimes a little accident happens and we commit one of the 10 offenses. Někdy se stane nějaká nehoda a uděláme jeden přestupek. No, it's more like that the 10 offenses, that has become our second nature. Ještě 10 přestupků se stalo naší druhou přirozeností. That's become our normal standard. To je náš normální standard. You know, criticize a Vaishnava, you know, over the breakfast table is like practically an everyday routine. Kritizovat Vaishnavu nějakého jídelního stolu je skoro každodenní rutina. And usually we try to soften it by saying, you know, actually, so and so is a really nice devotee. Většinou se to snažíme tak nějak zmírnit, že řekneme, no teď vlastně ten je velice pěkný oddaný. Doing such nice service. Pěknou službu. But he just really hate the way when he's coming. Já opravdu nesnáším tohleto a tam. So yeah, we try to make it look better, you know.
but it's still criticizing and blaspheming the Vaishnavas. Se snažíme to udělat, aby to vypadalo líp trochu, ale pořád je to kritizování, pomlouvání Vaishnavů. It comes so natural to us to find fault. To je pro nás tak přirozené nacházet chyby. It's so difficult to just glorify. Je tak těžké jenom oslavovat. See, therefore we are like already established in these 10 offenses. Takže už jsme docela jako ustálení v těchto 10 přestupcích. So it says one can chant for many, many births and still not get the result of this chanting, which is love of God. Je řečeno, že člověk může zpívat mnoho životů a stejně nezískat výsledek zpívání, kterým je láska k Bohu. If one is situated in offenses. Pokud se trvává na úrovni přestupků. So we must change our attitude and become the servants of the Vaishnavas. Musíme změnit svůj postoj a stát se služebníky Vaishnavů. Because in that spirit of becoming the humble servant of the Vaishnavas, there we can overcome the tendency to commit offenses to the Vaishnavas. Takže v tomhle rozpoložení, že jsme pokorným služebníkem Vaishnavů, změníme tu tendenci kritizovat Vaishnavů. And all the other offenses against the holy name. A všechny ostatní přestupky proti svatému jménu. So it all begins with that service attitude. Všechno začíná služebnickým postojem. Rupa Goswami says in the Nectar of Devotion, the basis of all devotional service is dasyam, that mentality of I am servant. Rupa Goswami říká v nektarodanosti, základem veškerých devocionálních činností je dásyam, já jsem služebník. I'm finished. I thank you very, very much. Looking forward to seeing you soon, somewhere. Vám velice děkuji a těším se, že vás zase brzy někde uvidím. We'll make a plan to meet again. Budu to plánovat. Srimad-bhagavatam ki jai. Kadamba Kanana Swami.